Karolína Čechová podlehla Němce Kateríně Gerlachové po setech 2-1-6. Tak jak se hodnotí takový zápas? Tak dneska to bylo těžký, změnily se hodně podmínky od včerejška a myslím, že mi to dneska úplně nesedlo, bylo mokro a vlastně soupeřka hrála takovej lift, jako by měla hodně liftovaný forehand a všechno stíhala a myslím si, že na ní platí spíš, když do toho jdete a mně se nepodařilo jí dostat pod dostatečný tlak, no. Takže ona vůbec nekazila a udělala snad dvě chyby za zápas. No. Znala jste svou soupeřku předem, věděla jste, jak se na ní připravit? Tak viděla jsem jí tady párkrát a viděla jsem, jakoby, jakou hraje hru. No, tak chvilku jsem se snažila hrát jakoby stejnou hru, co ona mi hrála vlastně celý zápas ze všeho přeliv do backhandu, z jejího forehandu a já jsem věděla, že je potřeba jí zatlačit do backhandu jejího, protože měla jednoruč a to vždycky platí, ale bohužel se mi to tolik nedařilo. No. Vy jste se ve druhé sadě dostala vlastně na breakball, který se vám ale nepodařilo proměnit. Tam byla taková maratonská výměna, vzpomenete si na ně ještě? Jo, jo. No, tak já jsem se snažila vlastně v tom druhém setu hodně chodit na síť, protože jsem cítila, že zezadu nemám jak tu výměnu proti ní moc ukončit a pár míčů se mi povedlo a myslím, že jsem měla i při tomhle tom míči jít na síť. No a pak, no, pak to zase letělo asi 20krát přes síť a prohrála jsem jí. Tam jsem se ještě mohla trošku chytnout na 2-4, no. Když se podíváme na celý ten turnaj, jak se vám hodnotí s ohledem na to, že jste tu začínala jako kvalifikantka? Jo, tak budu na něj asi dobře vzpomínat, protože jsem tady porazila dobrý hráčky a turnaj se mi podařil, akorát jsem teda zklamaná tady z toho zápasu a myslím, že to trošku ovlivnilo to počasí. No, nedělají mi moc dobře takovýhle rychlý změny ještě proti téhle soupeřce, to bylo těžké.